Ok, Marku, tam je Xi'an, tam je... Xi'an, vidím dva Xi'any. Raz, dva, jasný. A už nemáme dostatek munice ani další barevné síly. Dobrý. A to tady jsme... Raz, dva, tady je... Nezabij nás, prosím tě. Medvě pro všechny, se zkuží... Musíš manévrovat, střílí po nás kanónu. Ne! Co to děláš? Pane bože. Ten Xi'an nás chce zabít. Letí to ještě nebo padáme? Řekli, že ještě. Už jsme u čítahu. Ale padáme. Ne! Okej. Tady vidíte, proč je Xi'an open to fight. Dobrá práce, jsme na základně. Mission accomplished.